Čau, já už natáčím. Takže čau lidi, já jsem dnešní video. Dnešní video je takový jako prostě, já prostě budu točit na YouTube, ale nevím jak to udělat a já tady mám něco, nevím jak to dát pryč. Tati, pojď sem. Ještě. Jo a koukej, já už natáčím jako na YouTube, no. Ale chci tady to dát jakoby pryč, jak zavřít asi, že jo? Asi. Jo, ahoj lidi, ahoj, Judy. Aspoň ručička. Čau, čau. Počkej, není tam vidět, není to tam vidět. Čau. Jo. Čau, má táta. No a dneska prostě dobrý Juli. Takže já tady mám kamarádku a ona se mi teď schovává poslem, protože nechce jako natáčet a tady. Aspoň teda dneska ne, doufám, že ji slyšíte. No a já bych chtěla udělat takový jakoby seznámení s náma. Co děláš? Seznámení a to prostě, že budu točit na YouTube a tady to možná teda. No, ale... Ne, já nechci se. Jo, no. Ale možná příště vyjde, možná taky další video, to bude Chubby Bunny Challenge, pak si zkusím někdy Pizza Challenge. Jo, ale Jučam taky bude natáčet možná na... Snad. Jo, víš. No, vidíte, už mě konec, no. No a taky možná bude natáčet na YouTube, jak tam, když budeš natáčet, jak tam budeš jmenovat? Kulča, jo? Jo, takže slyšíte to, Kulča. No, já to nevím ještě, co bych vám řekla. Jo, a Chubby Bunny, prostě to natáčí každý. Počkej tady. Tam není moc to není moc vidět, ale jakoby je to někde tady. Tam je Kulča, takže takhle by jsem byla. Jo, takže jste viděli prostě něco takového a... Jo, máme to hodně věcí, takže budeme natáčet, můžu to říct všechno. Tak něco si vybere, ale ne všechno, jako... Všechno. Ne všechno. Takže já budu tady dělat Chubby Bunny Challenge. Já taky. No pak Pizza Challenge. Jo, Petro, ty tohle taky. Jo, info o koních, jestli dostanu od Ježíška koně, pak tam dáme důvěra ke koni a nějaký to la. Prank. 10 slov plus bonus. 10 slov plus bonus. Pak nějaký ty pranky a tady čo. No, teď ale já pak nevím, jak se to zastaví to video. Počkej, zrušit už potom. Ne, zastavit záznam. Jo, tak až potom. Petro, tak udělej třeba kousíček zlomila Petruška. Ne, to počkej, ale to bychom zase museli přenášet počítač, tady moc není vidět, ale. Jo? Tak děj, Petro. Ne, dobrý. No a já nevím, jak se tady na tom počítači prostě jako zastříhává a nevím, co se ještě... Takže bude u ní začátek, jakoby to bude normálně natočen, že to nebude nějak vystříhaný a tak, než to vychytá a já mám prostě malinkou ukázku, tak jsem něco. Já to jsem tancovala. To musí být vidět. To tancuju já, Gangnam Style. Omlouvám se jen zvuk. To se na ně vidět, takže se omlouvám. Ale svítilo slunce, takže na ní se vidí. Mě asi měli zatáhnout rolety, kdyby se viděla, že budu točit. Jen podle YouTube Petra dělat. Jo, dělám to podle počítače, jsme viděli na nějakým anglickým Československom má talent. Já to stopnu už. Jo, takže. A takže to by bylo asi moc. A ještě vám ukážu, jak Petra udělala bubliny. Jo, ze žvejkačky, tam asi, no, jestli to tady vidíte, jako by tam. No. A mohla se to přiví, ale jako by je to tam, ta bublina. Co má na obličeji, jo, to není pusa, to je bublina. Jo, prostě jsem měla úplně bublinu ze žvejkačky a
Petro, tak udělej Prostě. malinkou blbůstku, prosím. Tak jo, co mi tady převlhla na blbicku. A tak... Natočím tohle. Takže, opa, Gangnam Style. Opa, Gangnam Style. Dobrý, už nebudu dělat. Tak jo. Tak jo, židli. Wow. Petro, tak budem končit, ne? Já za chvilku budu domů. Jo a jo, vlastně ty musíš jít Nebuď domů. klidu. No a já musím jít, asi budu končit, takže já se s váma u tohohle videa loučím, takže čau, Julí pozdrav. Blé. Tak čau. Čau. Jo a ještě pardon, my jsme sice chtěli ukončit, ale já si možná budu na tom konci opečit u Hogiho, ne, jak on dělá. Někdy se krásně skládejte básky a čusák. Ne, co kdybyste to udělali? Takže čau a Clash birthday, kdure. Ne, to je takový divný. Takže čau, já se s váma loučím a... Já taky. Jo, takže ahoj.